Dnes se společně podíváme do Mongolska na kemp Tengis, který se nachází v národním parku blízko ruských hranic na severu Mongolska. Přijeli jsme sem chytat lenoky, lipany a samozřejmě kapitální taimeny. Měli jsme také štěstí na zážitky a natočili jsme medvěda ve volné přírodě. Ale všechno postupně. Tak, jsme v Ulaanbaatáru, máme trošku nepříjemnosti, neletí nám letadlo směrem Murun a místo toho jedeme tímhle. A aby toho nebylo málo, tak nám chybí dva bágly. V jednom kufru byla filmová technika a v druhém speciální krabička, kterou vysvětlíme na konci vyprávění. Cesta autobusem z hlavního města byla ze začátku po asfaltu, což je na mongolské poměry velký luxus. Tenhle luxus ale netrval dlouho. Museli jsme objet kus rozkopané cesty, tudíž cesta přes poušť byla jediná možnost. Připadali jsme si chvílemi jako na rally Paříž-Dakar. Po krátké kontrole a vysypání písku z čehosi u motoru jsme mohli pokračovat po cestě a užívat si neustále se měnící krajinu. Potom už nás po dlouhé cestě čekala sprcha na hotelu v městě Murun, což měl být náš poslední kontakt s civilizací na dalších 11 dní. Ráno na nás čekali jeepy a vyrazili jsme na další 8-hodinovou cestu. Tentokrát už drtivá většina cesty byla mimo silnice. Půl hodiny po asfaltu byl příjemný začátek, ale jakmile jsme sjeli ze silnice, začalo se zhoršovat počasí. Cesta začala být trošku hrbolatá a my ukrajovali kilometr po kilometru poslední část cesty skrz nekonečnou mongolskou step. Sníh na začátku října je v Mongolsku poměrně běžná věc, takže ten nás nepřekvapil a po chvilce opět vysvětlo sluníčko. Idylka ale netrvala dlouho. Na jednom autě se pokazila ložiska v kole a i přes pomoc místních pastevců se nedařilo kolo opravit, tudíž přišel na řadu plán B. Museli jsme odjet na místo, kde byl telefonní signál a zavolat si náhradní auto. Naštěstí se ukázala mongolská pohostinnost. Nebyli jsme připraveni na x-hodinovou procházku v teplotách blížící se nule, tudíž jsme uvítali pozvání do jurty jednoho z pastevců, kde nám ukázali, jak se žije uprostřed stepy. Dostali jsme na uvítanou domácí pečivo a tradiční slaný mongolský čaj s mlékem. Právě stažený beran a vařící se vnitřnosti s uprostřed vyčnívajícím žaludkem některým nedělali dobře a z díky šli vyhlížet naše náhradní auto, které po dalších 4 hodinách dorazilo. Přeskládali jsme věci do nového auta a mohli jsme pokračovat dál. Celkem nás tento problém stál 8 hodin a my doufali, že cesta bude už bez problémů. Opak byl pravdou. Ještě než se setmělo, jsme museli měnit píchlou pneumatiku, což už oproti předešlému zdržení byla maličkost. Jenže ani to nebylo všechno. Završili jsme to zapadlým autem v bahně v 2:30 ráno, někde na konci světa, naštěstí už jen hodinu a půl od kempu. Takže jsme se zapojili všichni do vyprošťovací akce. Jak je v Mongolsku zvykem, využili jsme všechno, co se válelo po okolí, abychom problém vyřešili. Bohužel bez úspěchu. Korunovali jsme to urvaným ventilkem a rozbitím kola. Auto se prostě rozhodlo, že dál nepojede. Takže my museli přejít na plán C. Ptáte se, co je plán C? Plán C spočívá v tom, že se nenápadně rozloučíte s řidičem zapadlého auta a v 7 lidech se naskládáte do posledního funkčního jeepu. Dobrá nálada nás ale neopouštěla. Věděli jsme, že už to máme jen kousek. Před námi byla poslední problematická část lesem, která místy připomínala jednu velkou louži. V tuto chvíli jsme už nevlastnili plán D. Nebylo žádné záchranné auto ani nikdo, kdo by nám mohl pomoct. Takže v autě bylo slyšet jen zvuk motoru a nikdo ani nedutal. V tu chvíli se asi ten nahoře smiloval a pustil nás dál. Po 3 dnech na cestách jsme dorazili na kemp Ingolu a mohli si jít zaslouženě lehnout do postele. Po dlouhém spánku jsme se probudili a ihned nás Tengis uvítal parádním taimenovým počasím. Bohužel ale nevydrželo dlouho a do konce výpravy už pod nulou prakticky nebylo. Náš kemp se nachází v blízkosti soutoku dvou řek, Tengisu a Shishkidu. Byli jsme ubytováni v krásných srubech, kde jsme měli k dispozici teplou sprchu a kvalitní kuchyni.
Abychom mohli každý den rybařit podél řeky, museli jsme se dostat na druhý břeh z jedné strany přes Shishged a z druhé strany přes Tengis, takže jsme prakticky denně využívali raft. Byly dny, kdy jsme s raftem splavávali řeku a tím se naskytlo chytat nová neochytaná místa. A při každé plavbě se dostala minimálně jedna velká ryba. Na konci plavby už na nás čekali koně. Všechno a všechny jsme na ně naložili a mohli jsme vyrazit na dvouhodinovou cestu, která začínala hned na úzké cestě uprostřed srázu. Takže tady jsme si ujasnili, že kůň je tu šéf a já se jenom pevně držel. Teď už se ale dostaneme k těm hlavním věcem, proč jsme sem přijeli. Nachytat nějaké ty ryby. Vezmeme to od těch nejmenších. Lipan byl pro nás ze začátku ryba neviditelná. Mají skvělé maskování, takže i s polarizačními brýlemi je prakticky nerozpoznáte od okolí. Do poslední chvíle, než se nás lekli v mělké vodě, jsme je prostě neviděli. Ale jakmile v takové mělké vodě hodíte rotačku nebo mouku, zjistíte, že tam jsou a že si krásně zachytáte. Druhý rybí druh je lenok. Je to taková zvláštní ryba.
Tečky vám připomenou pstruha, ale tu tlamu má spíš jako parma a tomu taky odpovídá, jak ta ryba bojuje. Trochu jako pstruh, trochu jako parma. Rozhodně je to silná ryba a když ji dostanete v proudu na lehký prut, máte co dělat. Při lovu na malé woblery a rotačky nám také párkrát přišlo překvapení v podobě malého Taimena a hned od záseku cítíte, že to není lenok. Mlátí silně hlavou od samého začátku a líp využívá proud. A tím, že tu jsou malí Taimeni, budou tu i ty velký. A tím se o svým můstkem přesouváme k poslední a hlavní rybě výpravy. Tou je trofejní Taimen. Co k němu říct? Je to neskutečně agresivní ryba, která ve chvíli, kdy je na lovu, tak vám zaútočí na všechno, co se jí vejde do tlamy. Podle mého v tu chvíli vybrat nejmíň oblíbenou nástrahu z krabičky a nahodit do míst, kde ta ryba je, tak prostě přijde záběr. Rozhodně mít na prutu rybu přes 120 a ještě k tomu v proudu je neuvěřitelný adrenalin. Předposlední den jsme vyrazili na vyhlášené místo, které se jmenuje Bílá skála, kde si konečně smolař zájezdu Jirka chytil svého Taimena. O to větší radost měl, když to byl zároveň největší Taimen výpravy, rovných 130 cm. Jirka trval na rychlém vypuštění, tak jsme toho ani nestihli moc natočit, ale byla to obří ryba na krásném symbolickém místě. Někdy totiž cesty do Mongolska můžou mít mnohem hlubší význam. Na Bílou skálu jsme nejeli náhodou. Lacův tatínek Ladislav tady totiž chytil svého největšího Taimena. A Laco se s ním přijel symbolicky rozloučit právě sem, protože tatínek Mongolsko miloval a nachytal zde nespočet krásných ryb. Toto město budeme na tvoju pamiatku volať. Lacová skala. A jen co si kluci dávali panáka na tátu, tak vidím Jara, jak ukazuje do dálky a křičí medvěd. A opravdu, na skále se rozeběhl medvěd a skočil co nejdál do řeky, kterou začal přeplavávat.
Věděli jsme, že v této oblasti jsou medvědi, ale šance, že ho uvidíte, je pramalá a ještě k tomu na tak symbolickém místě. Naši mongolští přátelé dokonce říkali, že se s námi přišel rozloučit pan Mlynarovič. Tato část Mongolska je krásná a chytat na tak velké řece není jen tak. Chce to trpělivost a také notnou dávku štěstí. Nám by určitě pomohlo horší počasí a kapka toho štěstí, ale i tak to bylo jedno obrovské dobrodružství, na který nikdy nezapomeneme.